Ahoj, moje jméno je Martin Šturc a já jsem zakladatel programu FitTata. Dneska je tady s náma Pavel. Ahoj, Pavle. Ahoj Martine. Pavel je teď už další o dost víc fit táta, je to tak, Pavle? Tak dá se to tak říct. Pomohl jsi mi v tom dost, to musím říct. Děkuju. Super, Pavle, než se dostaneme k tomu, kde jsi začínal, kam ses dostal, co se změnilo, tak na začátek pověs nám prosím tě jenom něco málo o sobě, v rychlosti, co děláš, kolik máš dětí, nějaký obecný informace. Jasně, tak mám dva kluky, 7 a 14 let. Dělám v podstatě takového projektového manažera ve stavebnictví, takže hodně jezdím po zakázkách v Čechách i na Slovensku. A vlastně díky té práci si myslím, že jsem přibral prostě do závratných výšin, jestli můžu říct na 109 jsem vážil, při mý výšce 176. No a už to bylo takový, že jsem sotva šel, že jo, a na stavbě to bylo takový, už jsem cítil, že bych měl jako s tou váhou něco, no. Tak jsem se přihlásil a Jak jsi cítil? Jako omezovalo tě to fyzicky? Jo, cítil jsi, tak. že už prostě jako nestíháš? Nebo jaký to bylo vlastně? No je to takový, jak jsem říkal klukům na stavbě, jak kdybych furt nosil na sobě, řeknu, pytel s nějakým, řeknu, lepidlem na dlažbu. Jo, dá se to tak říct, že jo, protože ta váha tak nějak odpovídala a to člověk jako, když má někam dojít, tak se hned zadýchá, že jo, prostě vohnout se, prostě na boty, prostě hrozný, že jo. Člověk ve 3 hodiny, ve 4 už toho má dost, prostě už si říká, šel bych se natáhnout, že jo, furt jsem pak měl i hlad, že jo, prostě žízeň, jo, a už jsem byl i jako vyčerpaný, že jo, prostě psychicky, že jo, protože člověk, když věděl, že musí ráno vstávat, někam jet, prostě nějakou dálku, na schůzky, že jo, no a hlavně taky manželka, že jo. No jasně, to jsem se právě chtěl zeptat, jo, když člověk No, je takhle prostě unavený, vyřízený z práce, pak přijde domů a tam ho čeká ta druhá šichta v podobě rodiny, tak jaký tak, to tak, bylo? tak, tak. No nic moc, že jo, protože kluka vozit na trénink občas, protože i chtěl, že jo, já taky jsem s ním chtěl trávit nějaký čas. No a doma člověk má taky nějaký, musí sekat, že jo, třeba, jo, venku spousta práce, pak s manželkou taky nějaká, že jo, práce občas, jo, a tak, takže prostě nezvládal jsem to, no. Nezvládal jsem to a díky téhle týmí práci, protože i občas děláme stavby někde v nákupních centrech a člověk tam musí, když je noc, protože hluční práce prostě tam nejdou, když je den, kvůli zákazníkům, jo, tak potom, když člověk přijede v 6, pak se nají, zase někam jet ještě a to fakt prostě hrozný, no. Hrozný. Jasně. Hrozný, hrozný. No ale změnilo se to. Za tu dobu, co jsi v programu, tak se to změnilo docela podstatně. Nebo jak bys popsal ten stav jako dneska? Dneska je to tak, že vážím vlastně o 19 míň, nebo už asi o 20, jo, proti té váze, když jsem začínal a hlavně už mám zajetý takový prostě nachystám si jídlo, nemusím celý den řešit, kam si dojít, prostě, že jo, najím se, nenajím, na benzínce prostě vždycky něco rychle sem jet, že jo, teďko už ne, prostě mám jídlo, nebo vím, že kam mám jet, takže tam je restaurace, kde si můžu něco dát, nějakou prostě rybu a tak, jo, takže už si to tak nějak plánuju. No a cítím na sobě, že mám prostě víc sílu, prostě nezadechávám se. Dřív, když jsem měl někam dojít tady u nás v městě na náměstí, tak jsem byl z toho úplně prostě hotovej, řeknu. A teďko každý den se jdu večer ještě, než jdu spát, tak jdu ven, kilometr, dva, tři prostě a líp se mi pak spí, no, upřímně. Jo, takže A ta kdybys to fyzička je měl jinde, popsat, no. tak to, jak se cítíš dneska? Jak bys popsal ten celkový pocit? V podstatě mám o hodně víc síly, než jsem měl. Jo. Fyzicky i jako psychicky.
To je pro mě takový zásadní. S manželkou v posteli taky lepší, takže taky super. Jo, Jasně. to jako je fajn. A s klukama si můžu víc hrát, prostě můžeme jít ven, můžeme jít na kolo, že jo, předtím to bylo, že jsem tadyhle odjel prostě kousek a už jsem prostě musel se jít pít a prostě tak a teďkon 10-15 prostě bez přestávky a tak, takže jako super je to prostě úplně někde jinde a hodí se mi to teďko i prostě, že teďko toho ježdění mám fakt dost a když někam přijedu, prostě jedu 3,5 hodiny řídím a přijedu tam, tak furt mám ještě sílu něco prostě jít a jako řešit tam, že jo, prostě předtím ne, jo, to prostě na kafe a napít a najíst a jo, teď už to je prostě fajn, no. Super, super. To je jako obří změna. A hlavně je skvělý, že prostě máš tu energii, můžeš jí dávat i té rodině, že to nesežere jenom ta práce. Tak. Ale Pavle, co bys řekl, že ti jakoby nejvíc pomohlo v rámci toho programu? No, v rámci mě jako osobně, protože já jsem takovej, řeknu, na čísla a na data, a takže ta apka se mi hodně jako líbila se mi hodně, protože jako jsem měl na každý den nějaký plán, nějaký cíl a bral jsem to tak, že když jako si to všechno odklikám, že jsem to prostě měl, takže určitě tam ten nějaký posun jakoby musí být. Jo. A to se mi líbilo hodně a pak samozřejmě, jak si vždycky posílal něco a tak, dával nějakou, řeknu nějaký prostě úkol a hodilo se mi i, jak máš ten disk, že jo, tak takový tam ty dokumenty různý, jo. Třeba jsem hodně používal tu tabulku, kam jsem si zadával tu váhu, jo, svoji, jak mi to prostě vypočítalo vlastně nějaký ten optimální, řeknu ten příjem. Bílkoviny, ty jsem prostě řešil hrozně, jo, to asi nás je takhle víc. To určitě. Jo, jo, a vlastně teď už, když jdu na nákup, tak už to mám tak, že vlastně vybírám to jídlo podle toho, co vím, že bych měl mít. A došel jsem do stádia, že vlastně nezapisuju nic, nepočítám nic a vím, že prostě ráno si dám, řeknu, 4 vajíčka, udělám si na svačinu nějaký jídlo, na oběd vím, že si tady můžu dát rybu nebo nějaký salát s masem a večeři máme různý, syn se mnou taky hodně jí teďko takový ty jídla, jo, takže už nějak umím odhadnout přibližně to množství, jo, takže si myslím, že to mi jde a to mi jako pomohlo si myslím ty bílkoviny hodně, že to takhle slýchám i jako od známých a tak, takže jako to jako hodně mě řešej, jo, takže si myslím, že tak nějak fakt funguje, jak jsi to tam měl nastavený prostě za sebou hezky, že jsi nás vlastně naučil čím začít a pak postupně jsi tam něco k tomu dával, že jo. Jo, jo, není to všechno hned prostě na začátku prostě bílkoviny a vlákninu a vodu a prostě jo, že to bylo takový, jako že jsi nám to dával jako za sebou, no. Mhm. Takže postupně jsi prostě osvojil ty základní principy, zlepšil si Tak. ty základní návyky, hezky v klidu, krok za krokem. Uh, Jasně, ty čísla nejsou úplně pro každýho, spousta lidí se na nějaké Jasně, no. zapisování do klasických tabulek stěžuje, ale ono to funguje, prostě je to super způsob, jak si rychle vytvořit to povědomí, Mm. jak to dostat rychle pod kontrolu a Pavle, super, že si to takhle pravidelně makal a díky tomu se vlastně pomocí tady těch drobných kroků dostal až tady do toho stavu, kdy máš tu energii, stíháš všechno mnohem líp a zní to, že ten život je na úplně jako jiný dráze, než na jaký by byl, kdybys pokračoval v tom stylu, který jsi měl nastavený předtím. Je to tak? No, samozřejmě člověk někdy má dny, kdy toho má fakt dost, prostě Jasně. nemá na nic chuť, jo, ale určitě to není o tom prostě říct, já už toho mám dost a už nic, že jo, tak prostě jednou člověk, když je víkend, že jo, tak prostě si řeknu a dneska si tady lehnu chvíli, ale další den prostě jdu ven, prostě
projdu se, jo, to jídlo prostě tak nějak se snažím prostě hlídat furt, no, takže určitě to není o tom všechno prostě zaseknout, že jo, prostě a teďko jenom jet prostě to, co s nám řek, že jo, protože jak si říkal, prostě po měsíci dvou prostě člověk už toho fakt má dost, jo, to prostě nejde najednou změnit prostě všechno, že jo, takže opravdu je to o tom prostě začít a prostě postupně, no. Jo, a na mě to tak šlo, no. A ono to funguje na většinu lidí, protože klíč k tomu úspěchu je ta konzistence a pokud je to nastavený rozumně, kdy člověk prostě dělá ty důležité věci nějakým rozumným tempem, někdy víc, někdy míň, ale drží ten jako rozumný průměr, tak ono to prostě funguje. Takže, Pavle, hele, za mě obrovská gratulace. Vydržel si Děkuji. makat, prošlapal si tam tu svoji cestu, vidíš, že to jde, máš za sebou prostě obrovský kus práce, takže skvělý, fakt za mě úplně jako perfektní výkon. Ale teďkon, Pavle, prosím tě, na tohleto video budou určitě koukat chlapy, který jsou v takové té situaci, nebo v podobné situaci, ve které ty jsi byl na začátku, přemýšlej vlastně o té změně a co bys jim za sebe doporučil, aby udělali. Teď já samozřejmě budu rád, když jim doporučíš ten můj program, to je úplně jasný, ale nemusí to být jenom doporučení k tomu programu, prostě co bys teď s tou zkušeností, kterou máš, co jsi vlastně prožil v rámci toho programu, co bys jim doporučil? Tak určitě nevzdávat to, když, že, jo, že taky začal jsem se vážit, že jo, a týden, dva a člověk si říká, ty jo, tady makám 2 týdny podle toho, co mi ten Martin tam píše, říká a ona ta váha furt se nehejbe a to, taky jsem to měl, že jo, všichni prostě asi, jo, a já jsem si to prostě vysvětlil tak, že když jsem sem předtím málo hejbal, teď jsem najednou hejbu, tak asi ten sval nějaký tam prostě roste, že jo, tuk možná je míň, to člověk jako těžko jako sám ví, že jo, ale říkal jsem si furt, když makám, hejbu se a jim prostě tak nějak, jak mám, tak určitě se ta změna musí nějak prostě za čas tam řeknu bejt, jo. A ono fakt jako člověk, jak se vážil, po 3 týdnech, měsíc, tak najednou zjistí kilo, dvě, pak to najednou skočí třeba za víkend o 2 níž, jo, prostě, jo, protože já jsem to říkal, že jsem asi víc spal, takže já si fakt myslím, že ten spánek dává hodně, jo, prostě opravdu jako člověk občas má chuť si říct, a ještě si pustím film, že jo, ne, tak jít spát, prostě radši jít spát, prostě opravdu ten spánek a každý den se aspoň trošku hejbat víc než dřív, jo, mně strašně se osvědčilo fakt jít ven, prostě večer, i když prostě bych radši se díval na film, tak jsem si řekl, ale jdu ven ještě, prostě 10 minut, 15, jo, a mně se to pak osvědčilo i prostě fakt ta chůze, a hlavně nevzdávat to. Nevzdávat to, když člověk i má pocit, že to nefunguje, tak ono fakt za pár dní tam potom najednou skok prostě na té váze prostě níž. Jo. Takhle jsem to měl já. A eh, jak jsem říkal, hlídat podle mě bílkoviny, no. Super, Pavle, díky. Takže konzistentní práce, a Tak. sledovat, co člověk dělá, a pokud to nefunguje, trošičku to poupravit, ale nic extrémního a hlavně trpělivost. To Hm. je naprostý základ. Takže já doufám, Pavel, že tvoje rady ostatním trošku pomůžou, že budou inspirovat, že jim Byl vlastně bych dojde rád. třeba, že opravdu není potřeba dělat toho nějak extra moc, ale je potřeba to dělat pravidelně. Takže, Pavel, ještě jednou díky moc, ještě jednou skvělá práce, drž Já se, ještě, Martine, jestli můžu, určitě, povídej. ještě bych měl jednu věc, protože mně se stalo, že jo, v průběhu ozvalo se mi prostě jako koleno, skříply se mi záda, jo, a člověka to prostě jakoby úplně taky, jako si řekne, tyjo, co teď, prostě mám tady záda, nemůžu se moc hejbat, že jo, a to. Prostě já jsem to začal řešit prostě a chodil na nějaký masáže, ale přitom jsem jakoby nepřestal. Já jsem o to víc šel ven, o to víc jsem prostě řekl si, hele, tak když nemůžu tady dělat nějaký cvik, tak si dám hold o kilák víc. Jo, prostě, abych furt vydržel se aspoň prostě hejbat, no.
To si myslím, že je taky takový asi zásadní. Jasně. V rámci toho našeho mota vždycky alespoň něco. To Tak, přesně, potvrzuju, přesně. že je jako super důležitý, takže díky, že to zmiňuješ. Super, Pavle. Hele, ještě jednou díky. Díky, že jsi udělal čas na tenhle ten rozhovor. Já doufám, že prostě bude inspirovat další chlapy k tomu, aby se sebou něco udělali, ať to bude s náma, nebo ať to bude s cizí pomocí, nebo o samotě. Prostě tady ta snaha má rozhodně smysl. Chlapi, za pár měsíců poctivé práce na to můžete být jako Pavel. Prostě o světelný roky dál, cítit se mnohem líp, takže jděte do toho. Já Pavel. myslím, že líp ještě, než já. Uvidíme, uvidíme. Každopádně, Pavle, díky moc. Měj se Já krásně. díky. Ahoj, Ahoj. Martine. Ahoj.